Jak byste zhodnotili zápas? Tak zápas bychom zhodnotili asi velmi kladně, protože tady to je naše dosavadní maximum, co jsme spolu hráli v semifinále Challengeru, takže jsme určitě extrémně spokojení. No, jsme určitě rádi, protože to byl za první těžký zápas, druhý byl taková tahanice prostě od začátku zápasu až do konce a nakonec jsme ho zvládli, takže o to víc si toho ceníme. Kde byl podle vás zlomový moment v tom super tiebreaku? Super tiebreaku zlomový moment. To bylo pro mě, jsme se jako tahali, tak nějak jsme si drželi servisy a do stavu 6-6, 7-7 tuším a pak jsme trefili nějaký return a pak jsme si to dohráli.